Čau lidi, moje jméno je Filip a já vás vítám z nového videa na kanálu NoMC.cz a dneska je to hra Rayman Origins. Budeme pokračovat tam, kde jsme minule skončili, a to je tady. Trochu jsem si pozměnil nastavení pohybu. Ježíš, já jsem si vzpomněl dalšího hráče, to jsem nechtěl. Ten jsem neřek, že se tady jde nastavit další hráč. No teda tak zase F2, no, ale já bych chtěl teď se věnovat jenom mě. Jeho šipkama. Doleva doprava, já jsem to trénoval s mým bráchou. A ještě půjdu shiftem. Skákat, pardon, že tady to tak on dělám, ale tak. Až mám to klasický ovládání, na který jsme zvyklí. Asi ho dám pryč. A tady máme s davem. A tam jdem. A já jsem vám říkal, že v minulém díle, že to bude za pár dní tohle video, ale já jsem se prostě nemohl vzpomenout. Teda... útokem nebo dnešek. Jo. Jo, no jo, měl pravdu. Ne! Dokonce nám tady bude... To je divné. Nastavení... F2... No, tak já dám F4, no. Přímo. Tak teď už to bude lepší. Kurňa. Je to někde pipnout. Třeba. Já nevím, psalo, je to jedno. Ale já chci tam, tady jsou nějaký divný hráči, tak... Tak já si to přendám. Tak jsem se rozhodl, budu to ovládat VSAD. Abych už... No a teď budu mlátit třeba... Já nevím, proč nemůžu mlátit myší? Tak počkejte, no tak... Podle mě je nejlepší. Numpad 1. Přijmout. A on už tady nemá nic, či by mohl ovládat. No. Tak asi jen třeba tady Numpad 1. A tady se vrátím Numpad 1. Tady si dám backspace, tady si dám backspace. A on jakoby prakticky už nemůže přijít. Protože se nemůže ovládat, to je jasné. Tak to odvoláme. Jo, takže takhle. Počkejte. Jo, funguje všechno. Sakra, pardon. Tak si zase zvykneme. Kurňa. Pojď sem ty pitomý srdíčko. Já jsem si tady tu misi už zkoušel. Máme single hře. Takže není to first feeling, první, jakoby kráska. Jakoby, že jsem to, jako, já už jsem to sám viděl. Takže vím, co dělat. Ale tady toho si vážně nejsem jistý. Ne, proč jsem mě to nepraštil? To je jaký buglý. Oh, wow. Já mám první challenge. Ne. Tak vidíte následovně, jak se to dělat nemá. Hop. A nám ukážu, jak se to dělat má. To jsme přece tady. Počkej, hop.
Hora. Mně přijde, že ta jednička je opozdílá. Vidíte? Tak počkejte. Pardon, když se jí musím takhle nezhrbat v nastavení, takže doprava, doleva, ne, dolů, nahoru, úvodní, obnovit. Ní, tady včudo, přijmout. Rap. Tak. Tak, už je to nejstarý. Dobrý, Rejme! Rejmi! Wow. Hop! Hop! Ne, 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 ne. Hop, hop. Nech to všechny penízky, hop. Pra-ra-pa. Tak, hop. Tak, to co jsme vypli. O, škoda, co se tomu nesundal. Byl jsem od rychlej. Hop. To vidíte, když jste ostřílený kovboj. Hop. Včera jsem se koukal, jak jste mi dávali ohlasy na Team Fortress 2 a zjistil jsem, že Team Fortress 2 máte radši než Call of Duty. To jsem rozpoznal od zhlédnutí, no ale buď je to pravda nebo ne. Já samozřejmě rád budu natáčet obojí, ale a tady máme vedlejšák. Tak je co? Jo, tak on se skrčí. Já taková malinka. Máme dalšího retardovaného smajlíka. To je dobré vědět. Aha. Hoho. Hop. A jdeme na to. Teď jsme odstřílený. A prostřílený. Skrz na skrz. Ha, ty za mnou nemůžeš. Hop, hop, hop. Já už jsem se dostal i na další ostrov. Už je, zjistil jsem, že je tu strašně moc ostrovů. O, jo, to je tady. Jo, to máme, ale jak chci to srdíčko, který tam už není. No počkejte, to mohu dělat takhle. To je více rebelský. Počkejte, ha. Ježiš. Tak nic, no. Hop, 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 hop. Tak už mám tentokrát srdíčko, hop. Už nějaké ty peníze máme. Naše milé peníze. Ježiš, proč to zase vytahuju? Já jsem vytahovačka. Hop. Hop. Počkejte. Peníze. Ježiš, au. Ača. Tak další penězky. Hop, hop, hop. Jo. Ne, kurňa. Tady ty penězky budeme sbírat. Jako mě nikde nepřemluví. Takhle. Takhle.
je. O, tak to vypadá na nějakou cestu. Tak počkat, to zkusíme, hop. Ne. Ne. Ale to něco vážně musí být. Počkejte. Ne. Sakra. Ne, to mi zvládnem. Je to zvládnem. My jsme neohrožení. Ne, tak ne, no. Tak. Jsem si myslel, že jsme strašně dobrý, ale my jsme ještě lepší. My spadneme do vody, i když míříme někam jinam. Cheater. Ježiš, ne. O, oh, má mě to zabilo. Ať si zpátky, tam určitě byly peníze. Hop. Hola, tady něco bude. Co já chci přesně. Rayman ví, co chci. Easy money, ne? Vás killnu. Ještě vás killnu, to bude pro mě potěšňáčkem. Hop, hop. Tak. Rayman je dneska ve formě. Jepi! Ještě jednou se vám opravdu omlouvám za to nastavování. Vím vážně, víte, že jsem to musel dělat, no. Ale to víte. Rebelie se stávají. Ježiš! Kurde Franc. To já ani nevěděl, jak to jsem to udělal. Počkej, ale to chci si zopáknout. Počkej, hop. Hop. Ne, kurňa. Tak to je lehký. Nevím, co z toho dělám. Takovou rebelii. Ježiš. Peníze. Peníze říkám. Peníze. Ne, to nebudou peníze, to je něco jiného. Na zpletu. Velká suma penězů. Pojď, Rayman, chyť se. Oh, peníze. Ne, moje peníze, ne. Jsou bublinkový, takže... No, tak nic, no, nevydrželi jsme. Za to si zasloužíme zemřít, no, ale teď ne. Seberu final. O, hezké ukončení levelu. Nitro. O, tak to bylo nějak easy. Easy ne. Sakra. Na Bahamy se nepojede. To cinkalo. Já si věřil. To nevadí, Rayman mě jako vždycky zklamal. To je v pohodě, jsem zvyklý. No, 4, to je dobrý. Koukej na to, v chrápacím stromu se vznikla nová postava. Tak jdeme do chrápacího stromu. O, máme tu dvě nové postavy. Já preferuju mága než Raymana. Ale přesto si nechám Raymana. Náš děda nás furt nemá rád. Teď je normál. Když už dojdeme sem, tak už jde. Potom budeme sem, potom budeme sem a potom budeme hrát na čelo a ona nás pustí. A ta bab... Ale já si říkám, my mu přinesem ty zuby a on nás možná, že sežere. To by bylo docela reálný. A počkej, já se zkusím sklouznout. To mělo být jako co, fuck. O, oh, to je na naše baby, kterou jsme zachránili. Na začátku vypadá hezčí. Tady těch holek je tady víc. No já si říkám, jestli to není pro dospělé, ta hra.
Asi původně měla být. Další peníze. Dávaj peníze! O, další peníze. Peníze. Tak v Mariovi ta kouzelná kostka. To my už máme. Už nedává peníze. O, peníze. Další peníze. Peníze, peníze. Jo, jenom když bublá, tak nám dává peníze. To je zajímavé. To se vůbec netušit. Ale ještě tam byly další peníze. Hop, hop. Tak, ještě. Ježišmarja. Dej mi peníze. Ježišmarja, nepřemluvím mě, abych tam furt... Ha. Už to neseberu. Hop, hop, hop. Tak jsme posledně sebrali. O. Oh. Super peníze. A další super peníze. To bude penězový den. A tady ty peníze nesmíme promarnit. Ne, babi. Babi. Ty seš kráva. Řekni to už někdy někdo? Ne, zase od nuly, děláš si srandu. Juhu. Ale vážně, já tohle co musím sebrat. Tak, pojď. To je challenging. Op. Srdíčko je nejjednodušší. Super. Jsem zase ještě v pozadí, jak jsou tady houby třeba. Někdy, když jsme níž. Tak je tam takové hezčí pozadí. Takže vývojáři vážně mysleli. Ne na hezký design. Víte? Ta houba, jak tam lažívá. To se mi líbí. Jak Rayman Origins umí udělat takovou hezkou živou hru. A to je jeden z mnoha důvodů, proč jsem si tuto hru stáhnul. Tak, pokud jste ještě neviděli moje první video na tuto hru, tak klikněte samozřejmě do popisku videa, tam vám nechám playlist. Ježiš! Tak to nevím, jak jsem do prdele udělal, ale jsem rebel. No, tak jdeme dál. Juhu! Ale vážně, já už chci ty peníze. Jako jestli ty konc nedostanu ještě s medailí, tak se poseru. Jako, ty konc budu sbírat smrtelně všechno. Tak ne všechno, no, ale v pohodě. Víme, že se budu snažit aspoň. A snaha o to tu jde. A spíš v tomhle videu bude hlavně o to, abych se zesměšnil svým stekem. Protože jako když já se stykám, tak je to docela pokukání. Protože já jsem docela u toho vtipnej. A tím myslím jako, že otravnej. Juhu! Tak počkejte. Tady mám peníze ještě nějaký. Akorát? Jo, ještě tu má peníze. No, jako já se nebráním. Jako ještě? Takhle na mě nikdo není hodný ani o narozeninách. Teďka jste mohli vidět ty houby. To bylo dobrý. Jo, plánuji si ještě pořídit webkameru, jestli to bude. A tím natáčeme videa. Ta videa. V HD kvalitě. Kurva. No, ale to je v pohodě. Já jsem zvyklý. Pojď ještě, hop. Ještě, hop. Nesebral jsem to ještě nějaké peníze. Jsou tu všechny peníze. Ty, já budu rád, až budeme moc lézt pozdě. To už jde. Ale musíme projet před posledním tím. Uhu! Ale jako to klouzání je pro mě novinka. To znamená, že to jsou takovýhle typy.
To se pro hru bude hodit. Dobře, to... Jako, řeknete si, jo, dobře, šipky, mlácení sko, skákání spacem, nic novýho, ještě sprint s shiftem, v pohodě. Obyčejná 2D hra, no spíš 2,5, já nevím. Ale vypadá na 2,5. Nebo ještě 3D k tomu. Na to samozřejmě mám na to docela vysokou kvalitu a hodně plynule mi to běží, vážně hodně. Hodně tu hru chválím. A to už ani nemluvím o svém monitoru, ten mám tak blbej, že i Minecraft se mi tam seká, no ale jsem rád, že vývojáři mysleli na tyhle ty slabší kompy. Dobře, už tam nic nebudem. Dobře, kašlu na to, prostě to proběhnu. Nás nezajímají peníze, nás zajímá příběh. Tak dobře, ještě jedny peníze si sice berem. A už jsem měl klid. Tak, aspoň jsme se dostali dál, ho. Jo, tady jsem jednou na metal, na hromadu. A to je něco, je? Jo. Ani se to nestihlo odkryt. O, tak tady si vyhrajem. Já měla si myslet na architekturu. To jsi nečekala, bábo, co? Hop! Ježi, bábo. Počkej, takhle a... Jako já nechápu, musím potom ho do toho pak hned nabrat, protože jinak se to neotevře. He, jak jsou tam schovaný. A pak lítaj. Uchyláci pomoc. Jo, to seš ty. Na tebe máme spadenou už. Ty, já se nepletu, tak nás tady ta příšerka už. Všichni on zabila. Ta. Pardon, tady to jsem nezbíral kvůli penězům, ale... Ježišmarja, děláš si srandu. Takový sebevražený přístroj. Já chci vypnout, tak. Tak. To já nechci, já chci tohle. Počkejte. Kuky, kokainom, jepi. Tohle chci, tohle chci. Oh yeah. Ono je dobrý, že... Dostane na krátkou vzdálenost. Ještě se vám omlouvám za jednu věc. A to je, že vám tu dělám živou reklamu. Já vím docela dost lidí, to štve, koukal jsem se na YouTube a... Hodně ohlasů na hodně videí jsem viděl. Jako tady to vysvětluješ, to nemám žádný zážitek, to už je návno, to to radši rozhraju sám. Tak to ty lidi, co to tam psali, 100% chápu, protože mě to taky často štve. A... Já jsem si teď dokonce uvědomil, protože jsem to našel ve svých videích, jak tohle si to říkám, a to mě docela trochu i naštvalo, jaký jsem lampl, tak ty mi pomůžeš. A tady sem půjdu. No počkej, tady by mohlo být něco jinačího, hop, hop, hop. Co jsem říkal? Uzenáče, kámo. Tak to nevím, jak ta kráva udělala, ale jsem dobrý. Ne, nejsem dobrý. Já mi neumím hrát hry. Hoďo, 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 hoďo. Dobře, sebevrah. Ale jako na to, že ty peníze nezbírám, mám už docela dost. A neumím mířit. Děbíl. A to chce střílet rakety. Hop. Koukejte. Tak jsem klikal moc pomalu, no.
A hlavně, že máme další retardovaný smajlíky. Hop. Zdá se vám to nebo? Je to co teď konci nějak dlouho. Ježiš, já jsem se ani neviděl. To do prdele, co by to ty dnešní hry dělají, když Rayman je docela starší. Ale jako... Na to, že i na 360 se Xboxu se mohu hrát s nižší kvalitou. Než tady na počítači, a to by... A co jsem čekal, že mi to počítač neunese takovou kvalitou. Tak... Jsem byl rozhodně překvapený. Hop. Ono je dobrý, že vám to Uplay nastaví přesně tak, jak to zvládá vaše obrazovka. A počítač. O, tady to vypadá nějak easy. Co jsem říkal? Prostě BRS. Hop, hop. Klidně se mi lidi nestyďte napsat, že se vám třeba Rayman nelíbí. Anebo třeba, že je to hra pro děti. Jako, já se zlobit nebudu. Já si klidně přestanu, mě to nevadí. Já tuhle hru natáčím, protože je to jedna z mála her, která se mi v tomhle tom žánru líbí. Počka, tak to nebude asi přesně, no. To je v pohodě. ...47. Takovej kousek. Nemůžu udělat výjimku zpět na křižovatku snů. I když se tahle lokace jmenuje jinak. A vidíte už já sám, protože jsme dostali ty více net. Hele. Protože je to křižovatka snů. A je to stejně blábolivá džungle. Já nechápu. Sprinty! Sprinty. Máme dostatek elektronů, abychom se dostali do dalšího světa, no, tak to je strašně happy. Takže ty konce to bude takovej, jakoby happy. Takže zdrogovaný svět. Nad duhou. Já říkám, mají to pony. Ale do prdele. To je dobré vědět. On je dobrý, jak takhle stancujou, tak se pohybuje pomalejc. A vy máte lepší orientaci získat. A on je dobrý, že tady perspektivně skoro nemůžete umřít. A to je všechno takhle retardovaný. Což jako mě... Klukovi, který patří do skupiny Facebookový pod názvem Nenormální, tak já bych řekl, že je to docela v pohodě. Ale jako, nejsem normální, ale je to stejně, ale tohle je strašně dobrý. Hop. Jo, oni se teď budou chtít sjednotit. Tady mi než to zadá zapřít. Já to zkusím takhle. O! Jo, tady bychom mohli se zkusit sklouznout. Jen tak z prdele. Juhu, juhu. Jo, na kraji si vždycky musíme se rozběhnout. Tak jinak. Juhu, juhu. Tak nic, no. Tak už se klouzat nebudem. Já to tady jenom chci sebrat. A, tak já si počkám vždycky. Hop, hop. Tak teď konc to bude otázkou času a náhody. Jupi! Yes! Yes! Oh! Já jsi ze mě prdel! Hyundai! To je hezké vidět. Já jsem hrdina. Jestli pamatujete našeho mistra, hop, hop, tak on mu šibe. Jenom tady ty halušky ho dokážu. Halušky ho proberou z halušek. Dobře, tenhle ten svět více retardovaný být nemůže. Ale ok, proč ne? Oh, fuck, bitch. Nejsem nějak dobrý? Něko,
Vy si říkáte, jsem naprostý retard a říká... No prostě, ten blb je naprostý retard a říká si, že je dobrý. Není normální? A ano, já nejsem normální. A to nemyslím jako poruchu, já to myslím jako skutečnost. Jako, já to nemyslím jako, tak pojď! Šmejre! Což je i tak málo? To tam musí být nějaká bonusová místnost, snad ne. No, kde mám najít 200? No, to budou určitě dva. Ne, jenom ještě dva, ježišmarja. To... Když tam bylo to Tink. Zase. To docela naštve. Tak pohodě. Ale hlavní je, že jsme se dostali do nového kola. Takže jsme udělali. Tyjo, my jsme to udělali tolik s davem. Houpací skně. A na druhou. Dobře, tak si uděláme ještě jeho moskito. Dobře. Zajímavý název. A jsme se jako posunuli kousek před. Což já chci docela. O, zvučáku. Wow. Já letím. Je to kam sakuju. To je zajímavé ještě vsakovat. Jo, a space střílim. Ono je dobrý, že se to přizpůsobuje podle vašeho nastavení. Pohybu. Takže tím, čím skáču, tady střílim. A tím, čím mlátím, tím sakuju. To je dobré vědět. Tohle vsáknu. Jestli to bude? Jasně, všechno tu jde. A já ho zkusím po někam mrdnout, třeba po tobě. jsem money man. Uděláme takhle. Ono je blbý, že se ten svět posouvá s váma. Takže nemáte čas všechno stihnout vzít. Ale jestli se neplatuju, tak by mělo jít tohle. Jasně! Šmejde. No na zjebe jo, rakety. Tak bych se za sebou. Čau, bábo. Bába zabije každý, já můžu saknout tohle. Ne, asi ne. Nějaký ty robotický. O, nějaký tenhle. Jo, tady už do toho nemusíme střílet. Super. Ale ono je dobrý, jak se nám toto ďábelsky ulehčuje. Wow. O, tady nám to chce dát život, dobře. Ježiš, nová dinka. To jsem myslel, že v Raymanovi Origins nebude, ale... V pohodě. Já ho prakticky dlouho nehrál. Kromě série, který natáčí, no ale úplně asi bude stěl furt, co? Já moc zmizím z dohledu, jen tahle ta raketa. Pojď. To je saknu. Ježiš, aha. Tak zase. Ježiš! Já se to pletu už. Kurňa. Jau! Kurně. Ježiš, čím utočím. Tyjo, tak to jsem dal, to je docela dobře. Ještě mi to tu píšou, já jsem vůl. O, vidíte, už tady máme nějakou levitující kačenu! Co to mělo být? Kačenu jedna.
Já po tobě to hodím. Nechci. Are you ready to fire? Yes, sir! Tu máš! Asi má nějaký ten ďábelský dech taky a mohla by to po mně vyflusnout. Pojď baby! O, tady je nějaký. Ježiš! Nevím, proč ho do toho furt střílim. Tak, my si doběhnem sem. Tak. A to co by bylo? Děláš srandu. Jenom dva blbý penízky. No my jsme v klidu. Ale aspoň, že jsme se překonali nějak. Ne, jenom blbý dva, ne, ježišmarja. To nevadí. Tak se akceptneme a doběhneme dál. Ježiš, zase křižovatka jsme... Aha, oni ti myslí jako... Ukáž. Wow, ukáž. Co to je? Poušť. Didgeridoo. Jo, poušť didgeridoo. Šílené skákání, dobře. Takže dámy a pánové, pokud se vám video líbilo, dejte like. A my se příště uvidíme v misi šílené skákání. Na ostrově, co se jmenuje Poušť Didgeridoo. A ano, máme už 24 nějakých drogových smajlíků. A to je dobré vědět. Takže zatím, čau.